Upozornění na nadměrnou rychlost s rozpoznáním dopravního značení upozorňuje řidiče, pokud překročí rychlostní limit platný pro úsek silnice na něm se nachází. Kamera identifikuje dopravní značky a porovná je s navigačním systémem, aby zjistila maximální povolenou rychlost. Stanovená maximální rychlost se zobrazí na přístrojové desce a na projekčním hand-up displeji. V případě překročení rychlostního limitu varuje řidiče vizuální upozornění. Pokud je aktivován omezovač rychlosti nebo pokud prší, navrhne systém úpravu maximální povolené rychlosti. Na přístrojové desce a na projekčním head-up displeji je řidič rovněž informován o nebezpečných oblastech. Systém se aktivuje na multifunkční obrazovce.